například nové auto, nebo dovolená, nebo taky domek se zahradou. To všechno stojí samozřejmě peníze. Dobře, musel jsem se přece bránit. Co jsem měl dělat? Branko, prosím tě, ne. Prosím tě, ne, mluv se mnou. Branko. Ne, prosím tě, ne. Ty máš na svědomí mýho bratra. Teď za to zaplatíš. Už jsem přece zaplatil víc než dost. Žádný peníze na světě mi mýho bratra nevrátí. Mámo, li ti jebem půpičku. Ale v životě jsou ještě lepší věci. Já polsky neumím. Například nové auto. Tohle mám říct mamě a tatovi. Zblázil ses, nech to! Ne, nech to! Ne, ne, nedělej to! Hned přestaň! Vypni tu pilu a polož ji na stůl, jinak přijdou tvoje máma a táta i o svý druhý dítě. Tamhle na stůl. Tak je to správně. A pohybuj se po...